Tohle je ta nejdražší Minecraft kniha na světě. Stojí víc jak 6000 korun a je plná Minecraft tajemství. Ale abyste ji získali, musíte mít obrovské štěstí, protože existuje pouze 1000 kusů. Možná si myslíte, že šílenější věc už nejde, jenže mně se podařilo získat unikátní, uniklý záběry ze speciální mapy oslavující 15 let Minecraftu a taky i epickou Minecraft kápy. 15letý výročí Minecraftu se rychle blíží už za necelý měsíc a Mojang si pro nás přichystal spoustu věcí, s pomocí kterých ho chce oslavit. Problém je, že se mu nedaří je držet v tajnosti, a tak jsem je s pomocí dalších lidí našel a dneska vám je ukážu, včetně věcí, o kterých ještě nevíte. První z nich tak je ta speciální Minecraft kniha, kterou se už dneska můžete předobjednat na Amazonu. Existuje ve dvou verzích, v té první levnější, která stojí několik stovek, není to ta nejdražší, ale i taky rozhodně není nějaká levná, tak naleznete spoustu exkluzivních rozhovorů, jak s vývojáři, co prostě jak vznikal ten Minecraft v průběhu posledních 15 let, tak ale zároveň i s různýma lidma z komunity, například s tvůrcema nejpopulárnějších Minecraftích modů, jako třeba Feed the Beast, nebo i Minecraftích serverů, jako je Hypixel, případně i dokonce těch největších, nejstarších Minecraft youtuberů, jako je například Yogbox. Kromě toho, tak tam ale můžete najít spoustu dosud nezveřejněných exkluzivních koncept artů, různých renderů, i toho, jak Minecraft vznikal, jak tam se postupně vyvíjí a jaký vlastně myšlenky mají ty vývojáři, když se snaží přidat do Minecraftu něco novýho. Druhá verze téhle knihy tak je limitovaná, existuje pouze 1000 kopií a kromě těch zmíněných věcí, které jsou v té obyčejnější verzi, tak tahle ta obsahuje mnohem hezčí balení, ale hlavně uvnitř ní tak se nachází několik speciálních obrazů, které jsou podepsané různýma tvůrcema spojenými s Minecraftu a dokonce i člověkem, který vymyslel všechny Minecraftí loga. Ano, opravdu od těch úplně nejstarších až po to úplně nejnovější, tak i podpis tohohle toho člověka, oficiální, normálně prostě napsaný, ne natisklej, můžete mít. Po objednávce vám kniha přijde na začátku září. Pokud ale nechcete čekat tak dlouho, tak vám doporučím jinou skvělou věc, kterou si můžete objednat. Po delší době je tady nový super limitovaný merch. Na jeho koupení máte pouhých 10 dní, po kterých si ho už nikdy nebudete moct koupit. Rozhodně proto neváhejte, rychle klikněte na odkaz v popisku a komentářích, ať to stihnete. Je super pohodlnej, příjemnej a podpoříte mě s ním natáčení dalších videí. Další velmi zajímavý se totiž už chystá. Jak jsem už říkal, tak ta kniha není to jediný, co pro nás Mojang přichystal. Teprve začínáme a v tomhle videu se máte na co těšit. Další zmiňovanou věcí tak je ta speciální creeperovská kápě. Její příběh se začal psát před několika dny na Twitteru, kdy jeden uživatel s přezdívkou Mvam tak postul příspěvek Uniky v neděli společně se screenshotem několika postaviček v různých úhlech, který na sobě právě mají tuhletu kápy. Nikdo několik dní nevěděl, jestli tohle je fake, jestli to jenom si vymyslel, vytvořil to ve Photoshopu nebo něčem podobným, ale po několika dnech tak se na Twitteru objevil další příspěvek se zajímavou ilustrací Minecraftu, kde opět bylo napsáno těch 15 let, ale opět taky to mohlo být z nějakého Photoshopu nebo něčeho podobného. Jenomže teďka tak se objevil další post, no a ten tak je od účtu Minecraft News. A v něm tak už ukazuje vlastně ještě neveřejnou Minecraftí stránku na oficiálních stránkách Minecraftu, kde je už ukázáno něco s tímhle tím výročím, podobně jako před 5 lety, když bylo to 10letý. Tohle se tak ale už nedalo dalším lidem spát a tak se vrhli na minecraft.net, no a tam tak začali tu stránku proskoumávat a opravdu tohle co tak existuje, můžete si to sami ověřit, jak teďka můžete vidět, tak sám jsem tam šel a našel tyhle ty různé věci, je tam spousta, ale opravdu spousta různých obrázků, ze kterých se tahle stránka skládá, který tvoří i různé animace a podobně, různý teďka jste je mohli vidět přímo před sebou. Ne všichni byli přesvědčení, že ten příspěvek, ten původní obrázek od Minecraft News, takže je pravdivý, že to není nějaký Photoshop, no a proto tak uživatel, který by si dal přeložit jako Minecraftí bramborák, tak šel na tu stránku a tam našel obrázek, který vlastně zná je takovej řez Minecraftím světem, jako kdyby to bylo nějaký 2D. No a když se podíváte úplně ve spod, tak to navazuje na ten obrázek, který právě zveřejnil Minecraft News. Zároveň tak se ten bramborák trošku diví, že ta textura toho bedroku, tak na rozdíl od těch, co jsou nad ním, tak nebyla nějak změněná, má vlastně tu klasickou Minecraftí texturu a ne nějakou tuhle stylizovanou. Možná,
je to právě z toho důvodu, že tato stránka ještě není veřejná, ačkoliv je oficiální, tudíž to ještě můžou změnit. Samozřejmě nás všechny zajímá, jak tuhle kápi budeme moct získat, no ale bohužel to ještě nevíme. Možná, že to bude fungovat velmi podobně jako v minulých letech, kdy prostě jednoduše půjdete na nějakou stránku nebo nějaký Minecraft server oficiální a tam si tu kápi vyzvednete, což z mýho pohledu by byla trošku škoda, jelikož ty kápě už nejsou ta exkluzivní zajímavá věc, kterou jste mývali dřív, třeba když jste chodili na oficiální klasický Minecony, na ty různý festivaly Minecraftu. Uvidíme, jak to nakonec bude. Ale další věc, kterou si pro nás Mojen chystá, možná se týká 15 let, možná ji oznámí právě za chvilku, no a nebo ji oznámí třeba na Minecony. Každopádně v Mojen Go tak se chystá další Minecraft hra. Tentokrát tak to bude hra na mobily, ovšem na rozdíl třeba od Minecraft Legends, tak opravdu bude vznikat ve Stockholmu, ve Švédsku, v klasickým Mojang týmu, tudíž podobně jako třeba Minecraft Dungeons. No a o téhle hře tak jsme se dozvěděli, jak z uniklých interních souborů přímo klasického Minecraft Bedrocku, tak ale zároveň i díky tomu, že na Minecraft stránkách tak normálně ten Mojang tým nabírá další lidi právě proto, aby jim pomohli s tvorbou téhletý nový hry. Jinak pokud máte zájem o tuhle pracovní pozici, tak rozhodně se tam stále můžete přihlásit, stále ještě nabírají a Čechů pracujících na Minecraftu není nikdy dost. Další obrovský a asi nejšílenější únik, který se stal společně s tím 15letým výročím, tak pochází od youtubera jménem It's Me James. No a ten tak ve svém videu sám říká, že je naprosto v šoku, to video je takový trošičku zmatený. Každopádně on tam říká to, že na Discordu tak u nějaký slavný Josh, o kterém ale nikdo neví, kdo ten Josh vlastně sakra je, tak mu poslal odkaz, na kterým byla ke stažení tahle ta Bedrock mapa, která vypadá naprosto epicky, uvidíme to ještě dál. No a ten James tak se vlastně leknul, smazal ten link, aby to už si nemohl stáhnout nikdo jiný. Každopádně on si to stáhnul, nainstaloval, zapnul to v Minecraftu, no a ocitnul se na téhletý obrovský mapě. On sám v tom videu říká, že by to teoreticky mohl být nějaký fake, že by tuhle mapu někdo postavil. Jenomže už jenom v tomhle videu, tenhle ten malý část, tenhle malá část, tenhle ten úsek, tak je tak hrozně moc propracovaný, vypadá tak hrozně moc profesionálně, že ten čas, který by si někdo s tím musel dát, aby tohle to prostě nafejkoval, tak by byl naprosto obrovský a určitě jsou lehčí způsoby, jak udělat nějaký falešný únik. Tato mapa tudíž pravděpodobně je opravdu reálná. Uvidíme, jak si budeme moci hrát, jestli to bude nějakým Minecraft serveru, podobně jako když hrazujeme s mobama, nebo jestli si budeme moct stáhnout do single playeru. Každopádně v té mapě tak se nachází opravdu super zajímavé věci. V té hlavní místnosti se nachází různý portály. Ten James tak vešel do portálu Alpha, viděli jste tam ten epický přechod. Následně tam zmáčkne tu páčku, kde máte super cool efekty a ten chunk uprostřed tak se mění z Alpha chunku na nějaký vanilla chunk a vlastně takhle sem tam. Vypadá to hrozně hustě. Následně tak dál tam má různý starý houby, potom je porovnává s novýma houbama, vleze do nějaký super sci-fi vypadající místnosti, nějaký gaming místnosti nebo co to je, všude tam svítí hrozně zeleně jako od Nvidia, prostě tam máte všude počítače, vypadá to hrozně neuvěřitelně zajímavě. Nemůžu si dočkat, až tohle to sám budu moc zahrát. A hrozně vtipný a zároveň divný tak je to, že ten James tam celou dobu v tom videu pořád opakuje, ježišmarja, já to nesmím ukazovat, tohle nesmím ukazovat, tohle to nějaký tajný, tohle to nemůžu. Musí si to lidi užít, tohle to by mohl mi tady smazat můj celý kanál, ale potom dál pokračuje a prostě ukazuje ty místnosti, ukazuje celou tuhle tu mapu, díky čemu už si právě můžeme prohlídnout. On potom už se rozhodne, že ta alfa stačila, vylítne ven a ukáže nám vlastně tu mapu ze zhora, jak je prostě vytvořená z nějakých spanček, jak možná ještě není dokončená, protože tam ty věci na sebe úplně nenavazují a poskytne nám tak pohled do zákulisí. Pod tímhle tím videem se ještě nachází mysteriózní komentář, jehož pravost samozřejmě nemůžeme ověřit, ale ten člověk tak tam píše, že nemůže říct nic víc,
než že v plánu je ještě něco víc než tahle ta mapa. Těžko říct, jestli tenhle ten člověk má něco s tím společného nebo ne. Každopádně je to opravdu hodně moc zajímavý. Je šílený, co všechno vlastně Mojang vůbec uniklo takhle dopředu. Těch věcí je neskutečně moc, opravdu snad všechno, co mohlo, tak uniklo. Uvidíme, jestli ještě něco bude překvapení, ale hrozně moc se na tyhle ty věci těším. Doufám, že třeba vydají i nějaký speciální video na jejich YouTube kanále. Napište, co si o tom myslíte, velmi brzo vyjde další velmi zajímavý video a hlavně si nezapomeňte koupit můj merch. Takže čus!